vědět. Jsou ty otázky pro mě vůbec, nebo? No tak na jednu stranu je tam takový vyšší smysl to hraní, že člověk se necítí jenom jako, že marní čas, ale že aj dělá něco užitečného a i moje máma na to nahlíží líp, takže super, ale to se na druhou stranu, není to tak časově flexibilní. Zrovna to tam bylo takový jako polorozpadlý, tenkrát jsem hledal, nebo jsem si řekl, že bych mohl hrát nějak jako turnaje a tak na jící tým, tak jsem šel na tenkrát ještě funkční stránky League of Legends.cz, kde byl nějaký komunitní turnaj a vyhráli to tam nějaký děti Květin. Tak jsem se rozhodl, že jim napíšu, že napíšu kapitánovi a shodou okolností to byl zrovna Afrojoe, tehdejší kapitán Nesuty, který tak nějak jako s nima byl rozhádaný a zkoušel jiný hráče a nějakým způsobem jsem mu zalíbil, tak se do toho týmu vrátil, pár lidí vykopal a vzal tam místo nikně. Ze začátku je člověk ve stresu, pak už si zvykne, pak ho to začne srát, pak se to tak nějak jako točí, ale je to skvělý pocit, obzvlášť když to publikum reaguje pozitivně, když reaguje negativně, tak je to zase trošku horší, ale to je ta cena. No. Samozřejmě materiálně to bylo, když jsme vyhráli Copenhagen Games v Kodani, turnaj celá Evropa, 8000 euro výhra, k tomu nějaký periférie a tak. Myslím, že to ještě nikdo nepřekonal z českých týmů komplet, takže furt na to čekám, až se česká scéna převede. A pocitově to bylo, když jsem vyhrál asi první mečer. Teďka se mě hodně baví Shen. Pantheona mám hodně rád, to je takovej skvělý nástroj na tahání blbečku. Jarvan samozřejmě a strašně se mi líbí vzhledově Garen, to je takovej ten styl, který jsem ve hrách vždycky jako měl oblíbený, jestli rytíř s dvouručákem. Ještě kdyby měl Helmu, tak by to bylo ideální a kdyby byl taky viable, no. Mně se víc líbí ti, kteří prostě jsou jednodušší a vzhledem k tomu to můžu potom víc jako namástrovat, že jo. Jsem s tím větší mistr, když to ty s tím jasným furt sedíš bronzo. Illaoi je to prostě dementní champ s dementníma mechanikama, je to obezní. Střihni to. Já jsem v něm v životě nebyl, já jsem nahrál tak 2000 normálek, než jsem začal rankedy a pak jsem vlezl do rankedu a byl jsem gold. Však víš chlapče, nafetoval jsem ho stolem předtím, než jsi šel spát a ty jsi se trochu vypli z ruky, no. To tam je napsat, to se někdo ptá. No, protože ještě nezavítali na můj stream, ještě se mi neosvítil svým krásným chováním a manýry a ctnostmi, které předávám svým divákům. Zkuste tam někdy zajít.